Zdravím všechny pixely, mé jméno je Pixelres a já vás vítám u hry The Convenience Store. OK, there we go. Tečka. Je čas. Potřebuji se připravit na práci. Zase, jako vždycky. Vždycky nestíhám do práce. Nebo možná tentokrát stíhám. Mám hodiny. Kolik je hodin? Brzo. Tak jo. Vyspal jsem se skvěle. Mám činčilu, mám bramburky. Život je dobrý. Co tohle? Moje pracovní uniforma. Jo. Samozřejmě, že se chci převlíct. Přece tam nepůjdu ve svým normálním oblečení. Asi by mi to, jako věřím tomu, že by mi to řekl, že se musím převlíct, ale docela by mě zajímalo, jestli by to mě nechalo dojít až do práce. No to je... To je depresivní. Proč vidím ven? Proč mám průhledné dveře do svého bytu? To je trochu... Znepokojivý, co je tady? Venku je tma. Určitě je venku tma. To možná proto, že je pořád uprostřed noci. A ne, moment, to nem... Wait, to je divný dům. Jsem trochu zmatený tím, jak tenhle ten dům funguje. Jsou tohle nějaký... Společný Jo? Baterku si mám vzít. Tak, moment. Ten hlas je moc příjemný. To je jedna věc, kterou řeknu. Ten hlas je fakt příjemný do uší. A kde vezmu baterku? Je skvělá otázka. Najdu ji tady? Ne, jenom záchod. Byla tady baterka někde. To úplně nevypadá, jako že bych tady měl nějakou baterku. A tady je. Děkuji, že mi ukazujete. Já bych to vůbec neviděl. Popravdě mi to dosplývá dohromady. A mám baterku, takže dobrý. OK, tak je čas jít do práce. Jako vždycky, s baterkou uprostřed noci. Potřebuji se ještě najíst, fajn. OK, hádám, že od toho tam jsou ty skvělý bramburky. Nebo si možná mám připravit zdravější snídaně než bramburky. Jo, možná jo. OK, mám něco zdravějšího? Tady jsem viděl, že máme kuchyňku, můžu si udělat něco? Ne, můžu, jako v ledničce nic nemůžu kliknout na ledničku. Co mám dělat, co mám sníst? Jako bramburky se nabízí, můžu sníst tu činčilu. Chutnala by určitě, jak si vezmu ty bramburky? Nevezmu. Venku je tma pořád. Co můžu sníst, už jsem se převlík. Vzal jsem si baterku a potřebuji něco sníst, ale tak nějako nevidím, že bych měl někde něco k jídlu. Tady nemůžu? Nemůžu. Alright. Na záchodě hádám, že jídlo hledat nemůžu úplně. A je tady někde schovaný něco? V nějakým šuplíčku? Jak si připravím jídlo? No tak, come on. Fajn, jídlo nepotřebuju. Skipneme jídlo. Dneska skipneme snídani. To je dobrý, to přežijem, to bude v pohodě. Prosím mi věř. Dobře, potřebuji si sníst něco. A proč jsou ty bramburky jako to... Nechceš, v odpadkovém pytli nic není, tady nic není v krabicích. Mám nějaký instantní nudle nebo něco? To by třeba se šiklo docela, takhle do rána. Můžu prostě, mám si sednout? Ne. OK. Hra sotva začala, už jsem ztracený, už jsem v háji a už nevím, co mám dělat. A je to v prčicích. Jako ty bramburky se úplně nabízejí na to, abych je snědl. Sedni si ke stolu a sně si svoje bramburky. Protože proč ne? Mám si pustit televizi k tomu? Ne. Moment, proč mám druhou ledničku? Nějaký mražený jídlo? Mražený jídlo přijde do mikrovlnky. To jsem někde tady viděl. Viděl jsem tady mikrovlnku, že jo? Ne? Jo, určitě tady byla někde. Je nahoře hnedka? Je hnedka nad tím. Jsem idiot. Ohřát? Ano, nejlíp by se to hodilo. Hlavně nezbudit nikoho. To pípání je vždycky nejhorší. Musíte to zastavit hned, jak to začne pípat.
Počkejte. Moment. Moment. Každou chvíli. Ne? Ok, už se to ohřívá skoro realisticky. Mám tady pár... Perfektní. Sníz bento? Ano, prosím. Mňam, mňam. Podivně křupavé na to, že to nevypadalo, že tam je cokoliv křupavýho. No ale proč ne? Sněd jsem to ve stoje. Tak pápa činčilo, pápa. Sněd jsem něco, oblíknul jsem se, vzal jsem si baterku. Řekl bych, že je tak akorát čas vyrazit. Tak jo. Příjemné. Co to je? Mohl bych za sebou zavřít. Zavři za sebou, zamkni za sebou. Můžu sprintovat. To mi nedává dobrý pocit, protože to znamená, že budu před něčím utíkat, ale dobře. Kam to sakra jdou? To je skvělá otázka vždycky. A proč je moje město tak zvláštní? Hnedka tady jsou schody dolů, který neschodují, protože jsou schody tady. Kudy se dostanu do... Někdo nám zničil schody, že vy. Že vy jsme trochu v háji. Naše schody jsou zničený a nemůžeme jít dolů. Jeve. Tady jsou schody, skvělý. Nemám ponětí, kde pracuju a to je vždycky nejlepší. Je někde nějaká pěkná šipečka, která by mi říkala, jo, pracuješ tady. Dobře si to zapamatuj. Jako to je moc pěkné městečko, ale kde sakra pracuju? Jako podle názvu bych měl pracovat v nějakém obchodě? Takže hádám, že hledáme obchod. Ale tak nějak žádný nevidím. Je tohle obchod? Ne. Kde tady může být obchod? Směrem ulicí? Dál a dál? Do nekonečné ulice nekonečné? Máme to tady zajímavé město. S náhodnou... Ok, to není náhodná zeď. Ok. Jo, tady. Přímo tady. Ok, to mám docela blízko do práce. Takže aspoň, že tak. Trošku jsem se bál, že to bude nějako daleko, ale tohle to docela ještě jde. Aspoň tam nemusím jezdit. Nazar, jak se máš? Čekáš venku? Co děláš? Vím, co se tu vážně stalo. Povídej. Zavolal mě, abych vás všechny varoval. Jménem, nebo ten týpek, nebo osoba jménem, které nemůžu vyslovit. Den odsouzení přijde. Jo. Tak jo. Přines jídlo. Nebo budeš nekonečně potrestána. Ne, když to řekneš takhle, tak je to docela hnusný. O to menší chuť mám ti něco přinést. Ale dobře, no. Ding dong. Nazdar. Ty vypadáš přátelsky. Čau. O bože, ty jsi to zvládla. No, ne, jenom, že jsem slyšel, že spadnul most. Jo, ten most je pryč, no. Stará nějaká dáma říkala, že viděla muže, jak šel po ulici. S nohama úplně ohnutýma druhým směrem. Ok, dík, to je hezký mi říct, když chodím tak ve tmě do práce. Děkuji za info. Děkuji, budu si to pamatovat. Děsivý. Jenom kdyby to bylo pravdivý. Pardon. Ok. Pardon. Tak jo, nemají za co. Co to máme? Modrý bramburky. Mňam, hádám. Proč máme tolik různých barevných bramburků? Ke instantní nudle, ty jsou vždycky dobrý. Mám nějakou mraženou dobrůdku. Nějaký velmi podivný obrázky. Hádám, že časopisy. Alright. Můžu si tady koupit spoustu zajímavých věcí. Nevím, co, můžu jít na záchod? Jo, můžu jít i na záchod dokonce. Hádám, že to znamená něco. Díky, že vždy udržujete záchod čistý. Podivně přesvědčující. Jako záchod vypadá překvapivě, no, ok. Automatický záchod. Ok, to asi mělo být méně děsivý, než to ve skutečnosti bylo.
Kdyby můj záchod reagoval na senzor? Jo. Kdyby můj záchod reagoval pokaždý na senzor, když přijdu, to by mě vyděsilo. Carrot juice. Na to, že to je mrkvový, to vypadá podivně okurkoidní. Piju poslední dobou jenom to. Doporučuji. Děkuju. Já mám radši multivitamin. Jídlo. Vypadá to jako, že nějaký jsou prošlý. Vzít? Jo. Vzít? Tyhle taky? Všechny jsou prošlý? To už pracuju? Už něco dělám? Můžu mu technicky za to přinést to jídlo? Jako to, že je prošlý? To, že je prošlý, neznamená, že je závadný? Chceš to? Je to jídlo technicky za to? Ne? Nice. Hej, užij se to. Možná prošlý, ale ne závadný. Dobrou chuť, pápa, řekneš mi něco k tomu? Ne, prostě, ok. Jo, už jdu. Takže co mám dělat? Na co čekáš? Auk, kartičku. To děláme tady vzadu. Jo. Už jdu na to, umejt si ruce nejdřív, jop. Hotovo, perfektní kartička. A ta se cvaká. Kde si cvakáme kartičku? Vidím cvakátko. Představoval jsem si to trochu jinak, tohle vypadá jako že mě to dá kafe. A dobře, nechal jsem se zmást. Aha. Myslím, že některé jídlo je prošlý. Až začnu, ok. Můžeš je vyníst? Jo, manažer, jasný. Někdo... Ten prostě odešel. Jo, ani se nerozloučí, prostě odsud vyletěl. Jako já chápu, že chceš domů, ale ne, přichází zákazníci. Moment, prošlý jídlo. A... Thank you's choice. Ej, to zkusím. Není prošlý? Tohle vypadá správně. Celý tohle vypadá správně? Všechno to vypadá správně? Počkej. Tohle vypadá správně. Časopisy neprojdou. A moc si nekupuju časopisy. Ale kupuju si Austin Lee časopisy. Tak to je skvělý. Jo, hned jsem tam. Nazdar, jdu nakupuj. To si nevšímej. Vyhodil jsem všechno, co bylo potřeba vyhodit. Jako klikám, ale neklikám na nic. Jako ještě se mi nabízí znova ty časopisy, takže mám kliknout na ty časopisy? Ne, moc si nekupuju časopisy. Tak to jo, sorry, já nebudu dlouho překážet. V pohodě. Proč nemůžu zkontrolovat žádný další věci? Carrot juice, piju jenom to. A tohle není carrot juice. Tohle je ve skutečnosti juhy a vypadá to jako pivo. Máte nakoupeno, šéfe? A jo, skvělý. Moment, vteřinečku mi dejte, neumím běhat tak rychle. Hned jsem u vás, jop, už jsem tam. Jop. A takže ano, dobrý den, umej ruce znova. A ano, prosím, co byste chtěl? Dejte mi... Hádám, že se to udělá automaticky pro mě? Tak to je hezké. Co všechno je prošlý a co není prošlý? Já udělal jsem všechno? Ne, nějaký věci jsou prošlý. Který věci jsou prošlý? Použít CCTV. Můžu kouknout na kamery. Ok, zadní ulička, tam mě neděsí vůbec. Předek. A celý obchod. V podstatě fajný obchod. Tak jo, můžu i zoomovat dokonce. Skvělý. Tak jo. Který jídlo je prošlý? Jako už jsem zkontroloval... je tohle prošlý? Ne, to zkusím. Prostě to zkusím. Tohle. Tohle vypadá správně. Nějaký jsou prošlý. Vzít. Jsou tady nějaký prošlý, můžu je vzít najednou? Nemůžu. A musím vylíst vyloženě tudy ven, nebo můžu nějakým... Můžu zadním vchodem? Jako tady jsem viděl nějaký zadní vchod, takže možná. Můžu? A tím se dostanu do skladu. A tudy se dostanu ven. Perfektní. Vyníst, jasný, vyhodit. Nepípej furt.
Já vím, že přišel zákazník, já to slyším. Ano, už jdu, jo. Už jsem skoro tam. Ano, prosím. Rozbilo něco dveře? Ne? Tak... Dělá někdo něco? A někdo přijíždí. Kruci, a rychle zkontrolovat zbytek jídla. Vteřinku. Tohle vypadá v pohodě. OK. Dostal jsem achievement, který říká, že všechno je v pohodě. Tak to je dobrý. A teď už můžu v klidu pracovat. Vydezinfikovat ruce znova. Možná to není vyloženě vůbec to. A použít kamery? K čemu mi to je? Vidím tam něco zajímavého? Uvidím tam něco děsivého rovnou. Můžu zoomovat. Pravým tlačítkem, ne levým. Sakra. No blbý, no. Halo? A dobrý, šéfe. Dobrý večer přeju. A dodávka pro mě? Co nám vezete? Dobrý. A co tu máte? Je docela pozdě pro dodášku, ne? OK. Tenhle ten systém jsme založili nedávno. Kvůli obchodům, který jsou otevřený pozdě večer. Vypadá to, že tenhle ten balíček je přímo pro tenhle obchod. O, a jméno sedí na vaše. Hádám, že tohle je pro vás. Děkuju. A vzít domů. Šera. A moment, jsem skončil? Co jsem to dostal? Kazetu. Alright. Pustit. Kouknout se pozorně, jasný. Je to nahrávka toho obchodu, zatímco tam pracuju. Come on, don't do that to me. To jsou ty pásky vzadu u nás, to si pamatuju, že tam byly vidět, aspoň mám ten pocit. Měl by si trošku stabilizovat obraz. Nic? Nic dalšího? No, to bylo skvělý. Tak jo, jdu se najíst. Já ohříval jsem nic, skvělý. Doslova jsem ohříval nic. To bylo všechno, co tam bylo? Mám jít do práce? Jo, vzít baterku a převlít se, hádám, že už jsem se najet technicky vzato. Ačkoliv jistý si nejsem, kde mám oblečení. A oblečení. Už oblečený? Ne. Ne, tohle není to oblečení. Asi už jsem oblečený, hádám. Jsem se ani nepřevlíkal, už prostě kašlat na to, že jo. Teď je to jedno. Jo, můžu rovnou jít. Jo, první noc. Tak jo. Tak skvělý. A... No, tak dobře. Krásná to noc. Taková příjemná. Taková noční. Jak já vždycky říkám, nejlepší noc je v noci. Protože noci ve dne stojí za nic. Jsem někde jinde, nebo jenom nedávám pozor? Kudy jsem sešel předtím? A... Kousek dál? Ta baterka trochu nebaterkuje, ale dobře, no. Je to strašně, strašně tmavý. Tudy dolů. Jep, to zvládám ještě. Tady takhle. Šupky dolů. A potom... Má to být tak tmavý. Proč mám pocit, že to nemá být až tak tmavý. Jako možná má, ale jistý si jsem. Na nic nevidím. Nebývalo tady světlo předtím. Já nevím, kde jsem. Asi tudy prostě rovně. Jako nakonec tam musím trefit. Ne? Je tak nějako jednoduchý pravidlo. Když půjdete dostatečně dlouho, nakonec tam trefíte. Perfektní. Vidíte? Jak říkám. V podstatě jednoduchý. Je strašná tma. Moje baterka baterkuje tak na 5%. Jako snaží se baterkovat, ale moc nebaterkuje. Nazdar. Řekneš mi něco? Hej, hej.
Takže slyšel jsem, že se dveře otevíraly sami od sebe. No, sehnali jsme chlápka, který zkontroluje senzory a zdá se, že... Nebo který zkontroloval senzory a zdá se, že dráty byly trochu povolený. A myslel jsi, že to byl nějaký poltergeist? Ty vidím na televizi pořád a všechny jsou naskriptovaný. Duchové nejsou reální. Měl bys si udělat něco se zádem a vypadáš jako já. Máš krk trošku dopředu. Tak jo, kartička, bob, bob, jak rychle odsud vypadne. Popravdě, překvapivě, velmi pomalu. No a jako má to dobrý, jo. Můžu zkontrolovat kamery a podívat se, jestli se děje něco zajímavého. Příště si uklid to mlíko, který jsi tam vypil, já ho vidím. Tady byl, u těchto těch pásek, že jo? A někdo nám totálně rozházal věci. A někdo sem jde. Kdo to je? Venku někdo je. Tohle bys mohl příště uklidit. Co mám udělat? Viděl jsem krysy. No, ne. A, what? Jak se mám zbavit krys? Moment, vteřinku. Jak se zbavím krys, prosím? Jde ten chlápek sem nebo nejde? Ok, možná to není chlápek, je to stará paní. Pardon, moje chyba. Zbavit se krys, jak jako? Máme nějaký pastičky nebo něco? Nope. To nejsou pastičky. Koukám, že na to jdeme trochu přímějším způsobem. Kudy se šlo ventury? Jdeme na to trochu jednodušším způsobem, hádám. Tak jo, krysy, já vás vidím, tady seš. To jsi nečekala. Tak jo, kde jsou tvoji kamarádi? Já vím, že se tady schovávat. Počkej, babi. Hned jdu na to. 2 ze 6. Noise. Tamhle jedna. Já tě vidím. Mě neutečeš. Ještě 3 zbývají. Můžu být tady někde? Tady nejsou. Počkejte, babi, hned jsem u vás. Snad se nezdržím moc dlouho, jenom se potřebuju zbavit všech těch krys, který tady rozhodně nemáme. V obchodě nejsou žádný. Byl tady prostě. To je znepokojivé. Kde můžou být ještě? Tady je jedna. Jo. Ještě 2. Tady je jedna. A teď už zbývá jenom poslední a hned k vás mám. Mám vás všechny. Já vám ukážu. Potloukat se za naším obchodem se vám zachtělo. To tak nenechám. Já dělám svoji práci vždycky perfektně. Ať už jde o cokoliv. A dobrý den, mladá paní. Chcete pomoct s něčím? To je jenom na záchod. Jo. Tak jo, je v pohodě, otvírá se sám. Máme tam magický čidlo, který způsobí, že se záchod otevře. Když se k ně... No na to přijdete. Na to přijdete samo určitě, to zvládnete. Tak jo, to šlo docela solidně. Mám pocit, že jsem zvládnul všechno, co jsem potřeboval zvládnout dneska. Jsem docela hrdý na sebe. Zasloužím si být na sebe hrdý? Ne. Jsem hrdý na sebe? Trošku. Malinko jenom. Můžu zoomnout. Podívejte na to zoomování. Nevím, proč to dělám, ale můžu. Zoom. Nemůžu s tím moc hejbat, bohužel. A, někde je venku. Kdo sem jde? Někdo zajímavý? Jo, někdo právě zaparkoval tím nejdivnějším způsobem, co jde? Tak jo. To je taky možnost, hádám. A jo, dobrý pane, už jdu na to. Už jdu, jep. A dobrý. Nazdar. Hej, spěchám. Mohlo bys mi podat 5 plechovek piva a cigarety. Oni. A cigára. Na. A 5 plechovek piva, kde je vezmu? Kde vezmu 5 plechovek piva? Počkej, kamaráde. Proč pro ně mám chodit jako já? Nemůžeš si pro ně dojít? Já si srandu? Tak... Jo, dojdi si pro ně sám. Přesně tak, proč to dělám já? Jak ho poslal do háje? Mám všechny?
Nevím, kolik jsem jich vzal, vzal jsem jedno prostě. Na plechovka piva. Jo, já vím, že spěcháš. Jseš mi úplně ukradený, popravdě. Tak jo. To ani nevíte, jak rychle bych ho poslal do háje. Hodně. Proč se proto nemůžeš dojít sám? Děláš si srandu ze mě? Ještě jedno. Harry, hodil jsem tě na zem nejdřív, aby chutnali líp. Tady máš, zlepšuje to prej kvalitu. Oni se trošku nabublají a pak chutnají moc dobře. Takhle. Jo. There you go. A ještě jednu. Jo, už jdu pro ně. To je v pohodě, já to udělám, že jo. Dobrý. Proč bych to neudělal, že jo. V pohodě. Tak jo. Na. A teďka zaplať nejlíp ještě. Tak dělej. Děkujem. Papa, hodně štěstí. Je babča v pohodě? Jo, je jí dobře. Úplně v pořádku. A dáte si u nás něco třeba? Koupíte si něco nebo jenom jste šla na záchodovou přestávku? Jako já proti tomu nic nemám, vyloženě mi to asi jako nevadí, ale je taková slušnost si aspoň něco koupit, když už použijete náš záchod. Jenom říkám. Nedáte si třeba... Máme tady spoustu úžasných věcí, očividně. Nevím, co přesně to je, ale... Spoustu věcí tady máme. Takže... A... Potřebujete pomoc něčím? Madam? Potřebujete něco? Jako já rád pomůžu. A můžu s něčím pomoct? Ne! Greken-kun. Víte, Greken-kun je? Myslel jsem, že slyším jeho hlas. Tohle byl dům mojí dcery. Co jste udělala? Jak se opovažujete? Já... No, nic. Ok. Ok, pardon. Nejsem si přesně... Mám... OK. Já vím, že jsem nic neudělal, ale stejně se cítím trošku blbě. Pardon. Pardon. Tak jo, čas zkontrolovat kamery. Jo, to bude asi nejlepší. No, to bylo zmatečný. A něco zajímavého. Venku dobrý. Tady dobrý. Jo. Všechno vypadá v pohodě. Mám dělat něco? Nebo jsem prostě skončil v práci a máme padla. Ještě něco? Ne, o Krise jsem se postaral. Jep. Tak jo, co teďka? Tohle zní jako normální práce v celku. Většinu času se budu jenom poflakovat. Máme pivo tady. Jo. Povolaný kabel, hej? Tak, moment. Pane duch? Já vím, že za to můžete vy. Přestání. A ne. Něco není v pohodě. Dveře se otvírají sami. Zpátky do bezpečí? Tady jsem v bezpečí, že jo? Moment. Někdo za to může. Kdo za to může? Já tě uvidím, já tě najdu. A tady. A může za to dítě. To malej kluk. Já tě viděl. Myslíš si, že jsi chytrý, že jo? No, to ne. To ne, tohleto. Chceš předstírat, že máme zničený dveře? Nemáme. My nemáme zničit, kde seš? Kde seš? Já, co tak, to ne, tohleto, to ne. Uděláš to znova? A? Když se schovám? Dělej to. Dělej. Dělej.
A, dobrý, já si to převezmu zase tady u kasy. Já, dobrý, vím o vás a vnímám vaši přítomnost. Uvědomuji si vaši existenci. Rád vás zase vidím. Jo, víte, ten nezastavitelný trend objednávání si všeho online. Nicméně, zdá se, že tady je balíček, který musíte zvednout. A, já, tak mi ho dejte? Je nějaký velký? Je to velký balíček nebo něco? Můžu si ho dát? A ok. Mám jít ven s váma nebo něco? Ne? Teď mě máte tepane. Moment, svítím celou tu dobu baterku do ksichtu lidem. Jo, přesně to dělám. Týpkovi to vůbec nevadí, to je jako... No ok. Tak jo. Tohle není součástí mojí práce. Co mi řekneš? There seems to be a package that needs to be picked up here. Gib den. Dej mi balíček. Dělám něco Hej, já ti dávám balíček? Děláme online dovážky. Skvělý. Jsme docela pokročili obchod takhle. Na to, jak malinký obchůdek to je. Proč ne, že jo? Jako já to nikomu brát nebudu. Papa. Alright. Mám pocit, že tohle byl vcelku produktivní dobrý den. Papa. Hodně štěstí. A teďka. Bude tam zase to dítě běhat? Myslíš si, že jsi chytrý, že na mě vyzraješ, co? A ne, to je... Já se nenechám. Kde seš? Udělej něco. Nebo taky ne. Tak jo, vyhrál jsem. Mám pocit, že nemám žádný pocit. Nevím, co dělat. Hádám, že prostě čekat na dalšího zákazníka? Nebo je tady ještě něco užitečného, co se můžu dozvědět? Viděl jsem Chrissy. Jo, to jsem udělal. Chrissy jsou bye bye. A... Co teď? Možná kouknu na kamery dozadu ještě. To bude možná užitečný. Jo, kouknout se, co se děje vzadu u popelnic. Jestli tam je zase něco zvláštního. Ne. Popravdě nikde nic není. Na co čekám? Je skvělá otázka. Řekne mi hra, jestli mám jít domů nebo něco. Protože teďka jen tak jako čekám uprostřed ničeho a nejsem si jistý, co mám dělat. Mám zkontrolovat zboží zase třeba? Mít ven? Haló? Je tady někdo? Jenom automat? Možná mám jít prostě domů pěšky. A to se mi zase nezdá. A, jo, druhá noc? Ne, okay.